Okey diyeceğim. Nasıl yaracağım? Çok iyi. No tak, jim tady nějaké takové ke smilu, I don't fuck screen. Já, tam ten Já, tam ten mám rád, no. Vymýšlím nějaký prstínek, co bych si koupil asi. Běžu tady možná to. Že tam bych si možná nějaký prstínek koupil. Je to možné? A když ne, tak ne, no, to je taková nákupní mánie, no. Já tu nákupní mánie třeba, když mám nakupovat nějaké věci a tak, tak to někdy dělám tak, že to přesouvám jako nějak někam pryč tu nákupní mánie. A ta nákupní mánie to přijde úplně jako takový, jako pocit stříbra a jako nějakého mozolu, tak trošku. Jako ta nákupní mány. No. Takže mi to tak trošku přijde. No, no lidi. Je to hodně letadlo. Taky nechpojeno. Takže jinak dobrý, ne? Taky jinak dobrý. Takže je to fajn. To už si říkali, že tady úplně jako takové jako halucinace, že tady černý oblak, úplně takový jako, takový jako nekalej, nečistý, nebo takový až jako, že mrzí. Je to jako oblak, to je jako hře, takže to je jako takový jako tak trošku obecný studio oblak. No je to zima, no to se udělal zase, ne? No. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Je, hype, hype. Úplně nejvíc miluju na situ auta, když auta... No to je děláčená hlavička jako kámen, jo. Ona, jsou to štole, já jsem se mi právě ptala, ta alucinace takhle, jakože, jestli budu zase dělat jako Picasso. A já jsem to chtěl vyzkoušet, teda ono to udělalo právě nějaký ten oblak. No a tak já to potřebuji dát, že jo, potřebuji to zvládat, že jo, prostě nemá ani nějak se neomezovat a i když mám prostě nějaké věci, které jako jiný lidi třeba mít nemůžou a nemají, tak já prostě budu mít i když je přesmrtelý, ale... No,
A tak já mám to jako teď na hlavičce, že nějaká to má na hlavičce teď jako přišla nějaký druhou svítící bod. Takže jako když se tak vezme, tak by se dalo říct, to by se dalo říct, že já jsem jako v pohodě, i mi dobře, jsem v pohodě, je to fajn. No. Úžasný. A tak já se tím jako Alfa Bešama, že Alfa Bešama mám rád, že ten jako Alfa Bešama rád cítím, protože Alfa Bešama mám rád, protože to je jako, to by se hodí s Alfa Bešama. Když jsou to ty andělé, tak jsem třeba vnímal ty anděly jako Alfa Bešama, že ty andělé jako mi byly hodný, milý a přátelský. Takže to byly fajn anděle. Já se dostávám prostě fakt dál, fakt jdu úplně před mrtvoly, prostě úplně ničím se nepřátel, dostávám se dál. A jdu se zase, jo. Protože chci být zdravý, chci být v pohodě a chci být jako státník a majitel firmy někdy v budoucnu. Třeba v budoucnu budu se o to, že budu mít nějakou firmu, no, i kdyby to třeba, nebo že by to, třeba by to mohl být nějaký menší podnik, no, že jo, nějaký, třeba kdybych prodával třeba teďka se svým obrázkem, tak je to určitá možnost. Jo, to je taky možné, jo. Nebo bych dělal tu hudbu, jak že bych dělal. No. Tak fajn. Fajn, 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 fajn. A tak mě přijde takový zajímavý, že třeba on jako, když je třeba puštěný jako mixer nebo fan, tak jak to dělá jako tu frekvenci, že tak jako jede, teda, jako že tak jede, no prostě to zařízení, že jo. Tak jak dělá tu frekvenci, tak já na to cítím jako pytel z vysavače, jak jako vysavač vysává prach, tak to na to tak nějak jako cítím ze samý. Ale říkal jsem si právě, že když je teda jako chameleonní síla, že takhle to udělá toho Digital Arena, takové nějaká frekvence, že to udělá jako tu duhu, která je jako nějak tvarovaná. Třeba to nemusí být že jako příšera, ale jde o to, že je jako tvarovatelná, no. A když je ta druhá takhle jako nějak tvarovatelná, no ono to jako to je tak nějak o to. No. Jo, že on jako, no prostě když je ta druhá jako tak tvarovatelná, tak mě napadlo nějak něco, co mi to předtím nějak napadlo, ale že to nebylo nějak jako špatný, jo. No, že třeba, kdyby třeba dělali jako, dělají to jako, ale, že třeba jak jsou jako ty mrkvové džusy, tak mrkvový džus, ta bych asi tak nějak jako nějak úplně nechtěl. Mrkvový džus, protože ono jako, že jde o to,
Vyvolím třeba rajčatový džus. A rajčatový džus jsem měl, to mám ještě v lednici, rajčatový džus, ale mrkový džus, to je třeba mrková šťáva nějaká, no. Jako když si třeba někde koupí jako ty baby karotky, že to jsou jako baby karotky, jako baby karotky, no. To jsou jako ty malé mrkvičky, že jo, no, my se jako mrdlí, no, třeba trošku. Ale ta šťáva z nich, to je jako takový mrkvový džus, no, by se mohl říct. Takže to je dobrý, ne? Tak to je dobrý, jak to? To je dobrý. Tak jak fuj, ne? No, tak já jsem chtěl hlavně lidi natočit tady to, ale to video. Jsem rád, že do mě jde pozitivní a ze mě negativní. Protože to bez problémů dokážu. Yes, empty heart five pound jerkina. Jsem empty heart five pound direct. Legionár. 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 Empty heart five pound jerkinár. Rád dosahuju naplnění, rád dosahuju naplnění, a když někdo otravuje, tak tím naplněním dokážu i bojovat, no, proti příšerám a proti nudě, boju naplněním proti příšerám a nudě, no, protože k tomu mýmu naplnění se začne přidávat další a další naplnění. No, já jsem tak pojel, to naplnění to je prostě úplně, když jsem nasycený tím pozitivním, jak do mě to pozitivně mě úplně nasytí prostě. A když tohleto, tohleto tu příjemnou přátelskou vlnu použiju jako zbraň, tak příšery a nuda úplně vidějí. To pak příšery a nuda úplně vidějí. Jako, on takhle svůj život hodně rád a baví mě to. A že dokážu používat právě to naplnění takhle jako zbraň, to, že mi dobře, že jsem plný energie a síly a pozitivního, tak takhle to u mě takhle představuje tady takhle ten drak. Protože to znamená to jako, že to pozitivní, jak je jako ve světě, že to pozitivní jde ke mně, jde do mě, prostě posloucháme na slovo pozitivní. A z těch, kdo chtějí kořistit, se úplně vyrve, prostě udělají mrtvice, úplně zmrzačí, prostě to pozitivní tu mes. A to pozitivní je jenom moje. No. Kdo s tím zachází, tím prostě schází, jo. Tak to prostě je, no. To pozitivní. To pozitivní je prostě to, čím jsem se zabýval dlouho. No, ale pozitivní mám rád, že jako pozitivní mám rád hodně, protože se rád cítím příjemně a když jsem energing, tak to se teprve cítím příjemně a to je jako fakt, no, že když jsem energing, tak to je úplně nejtěžší pozitiv vibes a medituju tak prostě na energingu a dostává se mi pozitivního, co chci. A je to fajn. No. Takže je to fajn. Cečka, zbírám cečka. Cečka, ovejsko, koma. No tak, když někdo dá do žiletku, když někdo dá žiletku třeba do Coca-Coli, tak to se rozpustí docela rychle, ale kdyby tam někdo dal šroub, tak to by se asi rozpouštělo díl, no. Takový šroub.
Že třeba ten šrouk, ten by se rozpouštěl jinak. Že šroub by se rozpouštěl jinak. Já chci být státní, já chci být státní, já chci být státní. No, ale v současné době nás tak nějak jako, co by mi tak nějak sedlo nejvíc, třeba jako co se týče postav v Anarchy Online, tak to bych asi chtěl být byrokrat, no, jako hrát za byrokrata, který umí zkontrolovat jako ty různé roboty, že byrokrat v Anarchy Online umí to, že ty roboti budou jako na pomoc, jo. Že byrokrat v Anarchy Online zakouzlí robota, on ho sešle pomocí na technologie a jak ten robot jako funguje, že tam jako běhá plní ty jeho příkazy, tak ten robot byrokratů v Anarchy Online, to jsou pak fakt jako luxusní, pak graficky hezky stvárněny jako ty roboti. A to jsou třeba jako roboti, kteří jsou na těch obrázcích, jak je to Anarchy Online. A tyhle ty roboti, to je to, že já jsem dal jednoho toho robota nějak k tomu i tomu mému tracku a já jsem tam toho robota dal jako do toho znaku Osiris, do znaku Osiris toho robota a to je nějaký tam z těch robotů. To tam prostě běhá, nebo on ten byrokrat může snad nějak vyvolávat, no. A to je dobrý, no, a rychle. A rychle se hodně používá ta nanotechnologie, no. A jako fakt je, že ta nanotechnologie, že to je jako to, že ta nanotechnologie jako cítí jako prach, nebo já jsem, když jsem cítil prach, tak jsem si říkal prach, že jsem, že to je jako ta nanotechnologie, no, ale když jsem cítil prach, tak jsem si dával pivo, bylo to fajn. Takže to bylo teda hodně fajn. Takový. Takže lidi, já Rašderm se tady s vámi teď budu muset rozloučit. Takže určitě lidi, dávajte lidi mě Rašderm za komentáře, lajky a odběry. A uvidíme se zase v nějakém příštím díle nebo v nějakém příštím videu, co mám tady u sebe na YouTube lidi. Takže se dívejte. Dávajte lidi mě režim na komentáře, lajky a odběry. A já režim se s vámi teď loučím. Tak se dívejte lidi. Loučím se s vámi lidi a režim. Tak se dívejte lidi, čo to bude.